mi heli landing, anna mi heli landing. Chopper landing. No, it's a spider, spider for now. Jesus. He's a dickhead. Do piča je stinta pojeba na vrapu. Tato letí jak... Bylo dost. Ty vole, dívej, sam jde. To je můj apartment. I'm trying to vent you. Co tam máš, babo? Máš tam něco? Jo, jo, jo. Enemy on Bravo. Je dole, ale ty. Slyším loďi. Lol, já jsem je chlapci uspal oba dva. Uj, někdo nás, někdo mě protáh. Protáh tě, jo. Protáhl hlavu. Takže až mě nahodíš, to bude moc pěkné. Lol, jak zakopl. Ta loži nás mi vybuchla, jo. Jo, jo, nice. Down. Vypadá to, že budeme apartmán. Jo, jo. Radio's definitely building first floor, right hand side. Jak se ti nechce dožívat? Ale jo. Píče, dost. Ono to trvá, to moje velké srdce. That's the logic trying to move out, isn't it? Tady je přímo pod náma, dívej ho. Už je po něm. Hamla je taky. To jsou jatka, ty vole. Co jich rájte? Vidím tam kválek, je sranda. Já budu muset asi brzo přebít. Ty přebíjíš, jo? Ty vole, proklouzl mi jeden. Při našo... Enemy je tam hub. Enemy je tam hub. Shit. Sever. Máš ho? Nemáš ho? Nemám. Tam je hromada lidí. Je tam traja naši, ale buďme dal náš, alebo enemy, ale je nemá. Bacha, sever, Monty. Další, další, další. Chodě. Sever. Hey, stalker, he's inside. Yeah, yeah, yeah. Nice. Yep, yep, they're on Charlie as well. Kryješ sever, babo? Guys, watch the hub. Just make sure no one doesn't get that. I don't think they'll get the radio. Tamhle jde další. Počkám si na něj. Jo, hlídej ho. To je plouša. Ne. Dobře. Ne. Co ne? Žiješ? Ne. Před náma běží ATčkař na 1-4-5 poli. Píča, stílej! 1-4-5! Je mrtvej nebo ne? Man, you have a very nice ass, can I say? Oh. It's creepy. Please, you sit on my lap. What do you mean, no, motherfucker? I pull you down. Já mám píče, ještě je to špagina, vole, to je dělat píče. Já mám. Vyhleta. Saper se tam problíží na ten Charlie. Asi. Jo, vidím. Don't worry, he asked for it. Če, zajel mi.
Zajel mi! Kámo, nevadí. Yeah, that's me. Do you want ammo? What? Zdal jsem rotor helíže. Yes! Ty kundo jedna. To je akorát konto. Oh.